Vítejte u pondělního novinkového souhrnu, i tenhle týden začneme pěkně z ostra, protože známe celou náruč zajímavých zpráv, některý z nich nám zůstaly ještě zpátku, něco málo jak tomu tak bývá, se stalo jen co jsme dotočili, ten páteční novinkový souhrn, o víkendu se děli věci, ano i dneska dopoledne se děli věci, takže si budeme povídat například o Call of Duty a to hned dvakrát, nebo třeba hře Super Seducer 3, která nakonec vyšla, ale ne na Steamu. Jirka už to propálil v tom úvodu. Call of Duty, otevírací dvojtéma, jedna zpráva ode mě a druhá vlastně hezky navazující zase od Jirky. V mým Jirkovi případě to ale teda nejsou informace, které by pocházely od nás. Bohužel nejsme zdrojem číslo jedna, museli jsme se odkázat na někoho jiného a v tom prvním případě jsme se odkázali na Eurogamer. Ale ještě předtím, než se dostanu k tomu, co Eurogamer v podstatě potvrzoval, spíš než nějak oznamoval, tak musím jenom v krátkosti zhrnout, co tomu předcházelo. Kolem Call of Duty se poslední dobou logicky víc a víc mluví, v souvislosti s tím očekávaným dílem, který má v letošním roce vít. To, že vyjde, to je nějak jako jistá věc, daná i vydavatelem Activision, ale pořád neznáme tu náplň oficiálně, hra nebyla představena. Proto se objevují různé spekulace a tu, kterou tady Jirka minulou středu popisoval, zhrnoval, ta pocházela od Daga Dagnabita, který má už v tuhle chvíli dokonce portál, web nebo spíš takový blok Modern Warzone a tam on říkal takový ty základní věci, jako že ta hra má se jmenovat Call of Duty World War II Vanguard, byť on říkal, že ten podtitul Vengard je jenom pracovní, že na té hře mají pracovat vývojáři ze Sledgehammer Games a že ta hra má být zasazená do druhé světové války a taky 50. let, což je takovýto téma, který jsme tady rozebírali jak ve středu, částečně v novinkách, tak i docela výživně teďka v aktuálním vidcastu, který najdete na našem YouTube kanále. No a tyhle informace Eurogamer vzal a takovým tím svým způsobem jim v podstatě dal ten kredit, protože Eurogamer řekl, že většina z těch informací, která se objevila minulý týden, je právě ale alespoň tak to Eurogamer ví na základě zase informací od svých zdrojů. Ale přicházely tam určitý korekce ze strany Eurogameru, malinko takový posun. redaktor Wesley Inpul, který je pod tím článkem podepsaný, dlouholetý redaktor britského Eurogameru, tak třeba na konto toho podtitulu Vanguard, on říká, že ten podtitul je finální, definitivní, že ho bude chtít Activision, potažmo teda vývojáři aktuální Call of Duty, použít. vyvrací, že by mělo docházet k nějakým skokům v čase. říká, že ta hra je ukotvená jedině a výhradně, výlučně ve druhé světové válce a na to, že se mají hráči těšit. No a pak se v tom článku, ale spíš možná v komentářích, a to nejenom na Eurogameru, ale i na sociálních sítích logicky a na ostatních místech, spekulovalo, jak to bude teda s Warzonem. Když by tedy skutečně přišla hra za druhé světové války, Warzone, co by robustní free-to-play, dovolte mi říct, platforma de facto, kde už jsou združený dvě hry do sebe, kde už prostě hráči jsou navyklí na nějaký modernější obsah, jak by to vlastně vypadalo, by tam přišly nějaké věci z světové války, tříštění komunity, samostatný mod, no prostě tyhle otázky, na které samozřejmě neznáme v tuhle chvíli odpověď. Já jsem tuhle tu vlastně krátkou zprávu od Eurogameru, tak jak jsem ji komunikoval u nás na webu, tak jenom ukončil tím, že bychom se potenciálně měli o novém Call of Duty dozvědět něco už nadcházející měsíc, no v květnu, téměř nadcházející měsíc, ještě máme konec března, o čem čemž zase teda mluvil Jeff Grab a z toho jsme tady dělali tak trochu srandu. A myslím, že na to ještě dneska dojde, na takový jako potvrzování takových docela zjevných věcí. Takže tolik tomu, uh, tolik tomu potvrzení od Eurogameru. Já na to zdeňkovou povídání můžu navázat, protože se budu i v další zprávě věnovat chystanému Call of Duty, říkejme mu tedy Vanguard, WW2, Vanguard. A s další várkou informací přispěchal magazín Video Games Chronicle, který tak říkajíc navázal na ty informace od Modern Warzone, ale právě i Eurogameru, taky ze svých vlastních zdrojů, říká autor Andy Robinson, taky důvěryhodný zdroj, že může potvrdit, že se zase odinut doslechl, že všechny ty informace, které padly, nebo drtivá většina těch informací, hmm. že se mají zakládat napravdě. No a na základě těch vlastních zdrojů VGC přidává i nějaký další a poměrně zajímavý detaily. Ten asi nejdůležitější se týká použitý technologie, protože Andy Robinson píše, že nová hra ze série Call of Duty má využívat stejný engine jako Modern Warfare z roku 2019, to znamená engine EW nebo IW8, IV8. Naproti tomu Call of Duty Black Ops Cold War používá modifikovanou verzi engineu z Black Ops 3. Ačkoliv výváři využívají stejný nástroje, podobné technologie, podobné postupy, tak ten engine prostě nebyl schodnej a fanoušky, pardon, čtyřky. Black Ops čtyřky. Black, Black Ops čtyřky. čtyřky. Ne? Jo. Jo, určitě. Jo. Jak jsme si dělali srandu, že to má uh, římský číslice, je to, to čtyřka ta je to, bude, to v pohodě. Tak, bude to tak. Fanoušky, tato ta informace potěšila, protože tu velká část hráčů v komunitě, kteří pre preferují grafiku z dnešního pohledu toho staršího dílu Call of Duty, tedy právě Modern Warfare z roku 2019. Jedním z důvodů, proč mohli výváři sáhnout i po tomto engineu, je snaha umožnit líp sladit multiplayer budoucí hry a právě tebou zmiňovaný režim Warzone hmm. Protože i ten pohání ta stejná technologie, to znamená IV8. No a právě obliba okay. režimu Battle Royale měla částečně podle VGC přispět k tomu rozhodnutí zvolit tuto, tu zmíněnou technologii. Jak asi vycházelo i z některých těch dřívějších spekulací, podle VGC mají velmi pravděpodobně nov, nový díl Call of Duty a Warzone sdílet uh, progres. Hráčův, podobně jako to teďka funguje u Warzone a Black Ops Cold War, ale VGC si není jistý, jak daleko nebo jak hluboko ta integrace toho obsahu půjde. Tím důvodem je mimo jiný to, na co ty už si narážil, a to je to zcela odlišný časový zasazení. My můžeme v tuhle chvíli vlastně živě sledovat, jak náročná a zdlouhavá je ta příprava u integrace Black Ops Cold War do obsahu Warzone, ano. který byl původně inspirovaný z teda samozřejmě, modern Warfare a tady přitom. Vývojáři sami připouští, nebo naznačují, že to je delší, než sami zamýšleli, a to přitom ty dvě témata mají k sobě mnohem blíž. Současná, moderní válka a ty 80. leta. Jasně, dělí nám to tady 20, 30 let, to je jasný, ale pořád ta technika má k sobě mnohem blíž, než když se podíváme na Warzone, tak jak vypadá teďka, případně jak může vypadat ovlivněný studenou válkou a jak by měl vypadat z hlediska techniky, prostředí, ale i celkový té koncepce nebo hratelnosti v případě, že by se víc do toho obsahu měla propsat ta druhá světová válka. Jenom závěrem tohoto bloku připomenu, že samozřejmě ten Verdansk se má nám teprve proměnit ve Warzone ale. a víc být inspirovaný tou studenou válkou. Na základě toho VGC spekuluje, že obsah z Vanguardu by se mohl ve Warzone objevit dokonce až v roce 2022, anebo vůbec, hmm. že je docela možný, že bude hrát čerpat především z toho období studený války myšlenou Warzone a další velký revamp by pak přišel až s dalším Call of Duty, to znamená s tím dílem, který by vyšel na konci roku 2022. Ale docela zajímavý je, že tam, kde magazín VGC končí, zareagoval ještě modern Warzone, <laughs> okay. to znamená ten zdroj těch původních, těch původních informací, jasně který se vůbec nebál reagovat na tyhle ty dvě zprávy, to znamená Eurogameru, VGC, tlumočil je svým vlastním fanouškům zase v příspěvku na tom svém kanálu a na svém blogu, s tím, že ale dodal, že nadále věří ty svý informaci o alternativní časové linii a 50. let, respektive to možným zasazením do 50. let. A my už jsme tady minule upozorňovali na to, že to nemusí být jenom alternativní historie, ve které druhá světová válka neskončila v roce 1945, ano. že se může jednat o nějaký epilog, který by veterána druhé světové války vzal například do války v Koreji, nebo prostě třeba jenom odlišnou perspektivu. Veterán druhý světové války v 50. letech svýmu synovi například hypotéza, vypráví svůj příběh nebo to, co zažil. Tohle to šílený tempo Activisionu samozřejmě umožňuje udržovat ta, ta kombinace těch studií, který využívá Jak na prémiových mě. titulech, se opakovaně podílí studia Treyarch, Infinity Wars, Sledgehammer Games, který mají právě tenhle ten díl, ten Vanguard, ruku k dílu opakovaně přidal velmi významně i Raven Software a pak mnoho, mnoho dalších menších studií s tím, že mobilní verze ještě vzniká separátně v Timmy Studios. Pojďme k Cyberpunku 2077. Máme tady dvě zprávy. Jedna z nich se objevila už na konci minulého týdne a ta druhá ta je teď čerstvá a aktuální. Vezmeme to chronologicky, jak to přicházelo. První informace, ta je tady pouze spekulací, není to žádná oficiální zpráva od CD Projektu, ale týká se DLCček. DLCček, který CD Projekt sliboval, stále slibuje, nicméně v těch videích a informacích, které vycházely samozřejmě s těma problémama Cyberpunku 2077, tím kybernetickým útokem a tak dále, tak je vlastně CD Projekt odsouvá ty DLCčka, ať už ty bezplatný nebo ty slibovaný velký, placený někam dál do průběhu letošního roku a let následující. Přesto se teďka objevily tedy, jak jsem říkal, informace, kterým jsou zatím pouze spekulativního charakteru od Insidera, který si říká Prickly Assassin, vystupuje na Redditu a on tvrdí, že v databázi Epic Game Store, kde Cyberpunk je k dispozici taky, našel právě zmínky o těch DLCčkách, někde v té databázi. Všechno mělo odstartovat jeho zjištěním, že prostor, serverový prostor Cyberpunku na Epic Game Store byl zvýšen ze 100 GB na nějakých 500 GB. A on sám popisuje v tom příspěvku, který už je smazaný, jak k tomu se dostanu, tak popisuje, že je to obvyklej proces, který u her, jež se mají dočkat vydání nějakého DLCčka, nastává několik týdnů, někdy i měsíc třeba dopředu. A je to zkrátka jednoduše příprava na to, aby tam mohli ty výváři nahrát ty data, aby tedy v té databázi měli to místo a pak hráči to měli odkud stahovat. Co se týče toho samotného příspěvku, ten dál pak zmiňuje i pomocí screenshotů, de facto, i když kolem těch screenshotů panují určitý spekulace, a zase dostanu se k tomu v závěru, tak zmiňuje právě ty DLCčka konkrétní vypsaný, takový jako karty to vypadá, bez nějakých obrázků, jenom vždycky s nějakým drobným popiskem, ale ten drobný popisek už de facto naznačuje, co by mělo být obsahem toho DLCčka. Konkrétně jich as Assassin našel 12, 9 zdarma, 3 placený. Ty placený bohužel nejsou nějak označený, takže o nich nevíme vůbec nic, ale u těch zdarma jsou popisky, které odkazují například na to, že bychom se měli dočkat rozšíření možnosti lomeno nabídky rozparovačů, těch ripperdocs, těch, co ti tam dávají ty augmentace, mm -hmm. že by se novýho obsahu měli dočkat obchody, kde si můžeš koupit nějaký vylepšení nebo kde si můžeš koupit nějakou módu, nějaký oblečení. Pak je tam DLC, který je Gangs of Night City. Těžko říct, se dojde k nějakému rozšíření těch gangů, který tam logicky jsou působy, nebo nějaké jejich vedlejší mise, takový ty gigi, uh, těžko říct. Pak je tam třeba uh, The Relic, uh, takže DLC, který by se mohlo teoreticky věnovat dál tomu čipu, uh, který ty máš v té hlavě, ten čip nesmrtelnosti. Uh, a pak třeba DLC nazvaný Night City Expansion, takže nějaký rozšíření toho města, možná nějaká nová lokace nebo nebo nějaký nový budovy. Kdo ví, to už jenom předjímám. Uh, jak jsem říkal, ty placený ty bohužel žádný popisek nemají. No a přichází ještě to jako ukotvení do nějakého kontenu textu nebo jako vysvětlení nějakých věcí, které se děly posléze, po té, co se ten článek objevil, nebo příspěvek na tom Redditu. jak jsem říkal, byl smazaný, v tuhle chvíli už není. ti administrátoři to smazali s odkazem na ty pravidla, který jako říká, že nesmíš tam dávat žádný načítovaný obsah. Nebo něco takového. Vlastně to příliš nesouvisí s těma pravidlama té diskuze, ale bylo to smazaný. A spoustu lidí v těch komentářích, kteří tam zůstávají pod tím příspěvkem nebo jsou dostupní, tak vlastně říká, že to jsem celý vymyslel. on se brání, říká, že ne, že to jsou prostě skutečně vědehodný data, že to jako vydataminoval z toho Epic Game Store, uh, přiznal nebo naznačil, že ty obrázky, který jako vytvořil a který má doplnil ten příspěvek, takže jako nepocházejí z toho Epic Game Store, že tam není nikdy nějaký obrázek té databáze, ale že to tedy jako vytvořil na základě těch dat, který on tam jako viděl, a aby to měl nějakou grafickou podobu, protože uh, prostě říkal, že jako takový příspěvek zaujme víc, nebo je to jako návodnější, ale zase mi říká, no to je prostě nějaký generátor jako webu nebo nějakých tabulek, to si mohl vymyslet, ale on prostě říká, že ne, že si to nevymyslel a že takhle to podle něj je. Tak uvidíme, jestli to je pravda, či nikoliv. Ještě zmiňuje, že dvojice názvů těch DLC, který jsem tady jmenoval, tak i odpovídá názvům dvou videí, které se objevily na kanále Cyberpunku, ale nebyly vydaný, což zase on příklad zase říká, že jako videa tam jo? že, jako, že to byl hmm. nějaký videa o DLCčkách, který měly být koncem loňského roku, ale vinou všech těch věcí, které se kolem panku děli, prostě nevyšel. Ale nechme to být, pojďme k tomu oficiálnímu, to je zajímavější, protože to je potvrzený a je to teda černý na bílém, respektive bílý na černým nebo žlutý na černým a je to hrozně dlouhý. Uh, abych to zkrátil, prostě se blíží vydání peče 1.2, toho velkého peče, na který už výváři CD projektu 20. března lákali takovým tím příspěvkem uh, těch N54 News, mm -hmm. že, kde popisovali, že se zlepší policie trošku, respektive její zatáčení aut nebo pohyb hrdiny. A uh, Zmínili, že tyhle z ty tři věci, které ten minulý týden nebo před víc než týdnem zmiňovali, takže to jsou jenom takové jako uh, ty nejzajímavější věci. Uh, jenom některý z těch zajímavých říkali. A oni nelhali, i když si myslím, že i to slovo některý uh, trochu jako lže, protože to je procent nebo možná promile toho, co se tam objevilo, protože uh, CD projekt vydal pečnout, takový ty poznámky, obsah toho peče 1 a 2. A mě to nedalo. Jirka to označil za Kralickou Bibli a jsem si pohrával myšlenkou, že CD projekt rozbil skrolovátku na Internet netu. Já jsem to prostě celý skopíroval, hodil jsem to do Wordu, aby jsem zjistil, že to má 45 tisíc znaků, ten patchnode, což je asi 26 normostran prostě taková malá bakalářka, nebo něco takového, nebo nakolik se píše bakalářka teďka. Ale no prostě je to strašně dlouhý, je to rozděleno do několika kapitol, jako je hratelnost, questy, open world, prostředí, grafika, rozhraní, výkon, což je sice hezký, ale to čtení to nějak jako ne, neskracuje. A mrkněte se na to. Já tady vám jenom pár věcí, abych jako tady nevypisoval úplně všechno. Například zapojování NPCček do soubojů, interakce s NPCčkami jako taková, zasekávání hrdiny na nějakých místech, jo, to aby se samozřejmě mluvím, se, mluvím o těch chybách, nebo respektive o těch opravených chybách. Achievementy a trofeje, respektive jejich přidělování, opraveno. Rozvrstvení zboží u obchodníků, už tam nebude vystřelování aut do vzduchu nebo nemělo by být. Spoustu oprav v misích, jako takových, to znamená zase interakce, různé chyby, nemožnost pokračovat v těch misích, když se tam objevilo, to mělo být pryč. Hra by měla být připravená na určitý nestandardní postup hráče, když se třeba pomocí nějakých augmentací dostane díky vysokému skákání někam, kam by se třeba dostat neměl a někde čeká nějaká, nějaká animace, tak se to přeskočí. A mm -hmm prostě bude to fungovat. Uh, už bude té moci dokončit téměř, nebo doufám, všechny uh, vedlejší úkoly, takový ty gigy, které uh, který prostě taky trpěli na nějaký gliče. Uh, už nenarazíte na nefunkční arkádový kabinety v Jig Jig Street, co mě docela zaujalo. Uh, už by neměly mizet věci a prvky v interfejsu, neměly by se byla chyby v kascénách, došlo k úpravě reklam, drobnosti v rozhraní, ale nenašel jsem tam nikde poznámku, že by třeba malinko oddálili tu kameru, když jdeš rychle autem. To tam pořád asi teda je a to považuji za docela blbou chybu, jako, uh, která z přehledňuje to hraní. No a obecně se zlepšila stabilita a výkon té hry, to je takový jako nejožahavější téma, řekl bych. Je to rozdíl na PC na konzole, na PC například zmíněno, že můžete používat ray tracing s kartama od AMD, že už to funguje, můžete si líp přemapovat klávesy, fungují achievementy z Epic Game Store, protože Epic Game Store mezi čase už tam ty achievementy dodal, takže už fungují. No a ty konzole, tam obecně se píše stabilnější, rychlejší, lepší streamování dat, takže by třeba neměli mezi ty chodci a auta, jak to často bylo, že jo, na, na konzoli, ale nevy, nevyplývá z toho, jestli se ta hra vrátí na PlayStation Store, nebo spíš kdy se. To je vrátí. A to tam nikdy oni nezmiňovali. Teď to bylo 100 dní. Od těch. Jo jo jo, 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 to, jo, to, někdy během to, víkendu to, to, nebo já, před no. víkendem to bylo nějakých 100 dní. Jasně. A samozřejmě i já, když jsem se dověděl o té zprávě, tak jako první, co mě napadlo, bylo, že jsem šel hledat na PlayStation Store, si náhodou se ta digitální verze nevrátila. Ale my nevíme, zda náhodou v návaznosti na její uvolnění třeba nepožádali znova výváři CD jo. projektu o ten certifikační proces, případně zda oni třeba nežádali už dřív na základě těch jiných hmm. updateů, ale nebylo jim vyhověno, či kdy jim vyhověno bude. Já jsem byl na tom PlayStation Store, už jen taková perlička na závěr, která mě trochu uh, pobavila, nebo malinko úsměv vyloudila, uh, protože když vlezete na PlayStation Store najdete si Cyberpunk, tak tam máte, že ta hra je oznámená, co je hezký, uh, že datum vydání bude určeno, teprve uh, můžete si tu hru přidat do wishlistu a pod tím je napsáno, vydáno 10. prosince 2020. A je to trošku nepřelédný. No, Jasně, protože je to nestandard. Na, na to se úplně nepomýšlí tak. na to ty situace. V další novince se vydáme na rande. Je to tak. Se hrou Super Seducer 3, to je titul, který vám tady představoval Zdeněk a jeho patálie. Super Seducer 3 byl jednoduše řečeno na Steam příliš nemravný, ale jeho vývojáři už nemusí věšet hlavu, protože vyšel, ale jinde, ne na Steamu. Minulej týden tady Zdeněk představoval v základu tu kostru, ten příběh, o co jde. Steam opakovaně odmítal prodávat tuto tu randící hru Super Seducer 3. Opakovaně hlavním problémem měly být sexuálně explicitní scény, ve kterých vystupují skuteční lidi, respektive herci a modelky. Vývojáři pak prozradili, že nepochodili ani na Gogu nebo na Epic Games Store, hmm. což jim přirozeně bylo líto a nepochybně v mezičase hledali nějaký jiný distribuční kanál. I my jsme se toho tady na konci toho našeho povídání dotkli, kam by tak mohli vyrazit. Valve prosili autoři o možnost ještě jednou svoji hru upravit tak, aby prošla těma kontrolníma mechanizmama a pravidla. Z týmu byli údajně ochotní udělat úplně cokoliv, o tom ty si mluvil, ty zdeňku byli ochotní ty nůžky vzít a vystříhat jakýkoliv pasáže, na který by s tím ukázal prstem, ale jednoduše řečeno, s tím pravděpodobně došla trpělivost, protože řekl, že už to nechtějí vyval řešit znovu, že tímto tím zatím procesem procházeli opakovaně a že to nikam nevedlo. No a tak se do té hry a do té situace vložil někdo jiný, konkurenční digitální distribuční kanál, a sice Games Planet, o kterém jsme tady nedávno mluvili v souvislosti se hrou Sinking City. Ještě se k ní dostanu. Ten aktuálně nabízí jako jediný exkluzivní necenzurovanou verzi, která je navíc bez DRM když na Gamesplanetu si Super se 3 koupíš, nezíská žádný kód, který by si aktivoval někde jinde, ale můžeš si přímo stáhnout Hru mm -hmm. jako takovou a neobsahuje DRM. -ko. Games Planet Super Sedus 3 prodává za 13 dolarů, respektive za necelých 11 eur, případně jiný akvivalent měny, pokud byste třeba lovili na britským. K dispozici je hra pro Windows a Mac. A samotný autor nebo ten hlavní autor upozornil, že se jedná o tu původní neprostříhanou verzi, yep. kterou s tím na začátku odmítl. Pokud byste se náhodou báli, že Games Planet udělil této hře zelenou, ale taky s nějakýma podmínkama, tak nikoli zástupci tohoto digitálního distribučního kanálu byli velmi otevření nebo vstřícní vývojářům. Navíc zákazníci, kteří investují do této hry, tak se můžou těšit na bonus v podobě tzv. Little Black Book, což je DLCčko s fotkama všech modelek ze hry, jsou tam obrázky a zároveň odkazy na jejich Instagramy. <laughs> I když je titul k dispozici na Games Planetu bez cenzury, jak jsem říkal, tak navízí podobně jako řada jiných podobných, uh, pikantních her. Cenzurovaný režim, který je primárně pochopitelně určený streamerům a youtuberům mm -hmm. tak, aby se nedostali do nějakého konfliktu s těma platformama a jejich pravidlama. Ale jak jsem říkal, je to něco, co známe i z jiných her. Dávno jsme si to tady vyzkoušeli uh, Vlast from Beyond, což je ale pochopitelně titul, který nesází na FMV, na živý herce, ano. ale na klasickou počítačovou grafiku. Hlavní autor hry a představitel hlavní role, Richard. La Ruina tlumočil svoji radost z toho rozhodnutí, to je celkem přirozený a pochopitelný partnerství, který uzavřeli si pochvalují i zástupci Games Planetu, který se přihlásili k tomu, že sami oslovili autory, jakmile se doslechli o tom jejich problému Recklamal. se Steamem. La Ruina navíc poukazuje nadále na tu skutečnost, že s Steam neměří podle něj všem stejným metrem a když teďka si odmyslíme kvality té hry nebo co si o takovémhle typu titulů myslíme, jestli je to dobrá hra nebo špatná hra, tak je skutečně otázkou, jestli mají být ty FMV tituly se skutečnýma lidma podrobený přísnějším pravidlům než jiný projekty, které sice využívají počítačovou grafiku, ale mnohdy se přirozeně taky snaží dosáhnout co největšího realismu. Jako třeba ten Last from Beyond. Teď nezáleží na tom, jak moc se to těm hrám podaří, ale že ne všechny ostatní hry, které nejsou FMV, mají nutně nějakou stylizovanou grafiku ve stylu prostě hentai nebo jiný azijský produkce. Super Seduser 3 přitom mělo na Steamu ve vyšlistu přes 60 na tisíc lidí, o tom si tady Zdeňku taky mluvil a v navíce Games Planetu najdeme i ty předchozí dva díly, které z týmu nevadily a na týmu jsou nadále k dispozici, zatímco Super Seducer 3 už tam nenajdete ani tu kartu. Jinak závěrem doplním, že Games Planet je obchod, který nabízí právě i Sinking City, jiný problematický titul, tady ovšem nebylo tím problémem nahota nebo sex, ale právní spory, které měli výváři z ukrajinského studia se svým vydavatelem s nakonem a ty problémy samozřejmě trvají. Ať už to nakonec bude pokračovat jakkoliv. Myslím si, že pro samotný výváře to vůbec není špatná zpráva. Jasně s tím to není, ale Gamesplanet je pořád docela slušný kanál. My jsme se tady o tom bavili, kam by mohli potenciálně zamířit. zmívali jsme právě i ten GOK. Já Ichio. konkrétně jsem typoval to Ichio, který se mi zdálo hodně pravděpodobný zlem k tomu, že tam je produkce opravdu kolikrát hodně, hodně odvážný a zjevně to jeho provozovatelům nikterak nevadí. Ale určitě je to šťastnější, než kdyby Super Seducer pro vývojáře skončil na nějakých specializovaných etetických distribučních kanálech. No. I to je možné. Žíkám, že to nutně sebou bere nějaký stigma, ale mohl by to někdo z potenciálních zákazníků vnímat jako bariéru, mohl by se trošku invest, obávat investovat na místu, který není úplně prověřený. Já chápu, že účet na Games Planetu spousta lidí nemá, pro spoustu hráčů jde o neznámý prostor, ale když se tam vypravíš, tak přece jenom vidíš, že to je nějaký poměrně standardní e-shop, který se nemusíš obávat a funguje prostě dlouhý roky. Hmm. Tak pojďme dál. My jsme se tady bavili před chvilkou o Call of Duty a spekulacích uh, ohledně toho dílu, který má vít letos a podobně se mluví i o Battlefieldu 6. Uh, spoustu spekulací uh, přináší Tom Henderson, nebo v podstatě už spíš přinesl Tom Henderson a to jsou ty informace, které tady Jirka zpracovával do několika článků, takže zase jenom telegraficky, že by uh, nový Battlefield měl být zasazený do současnosti, že by měl mít velký multiplayer až třeba pro 128 hráčů, dynamické mapy, ten režim revolution, ať už se bude jmenovat jakkoliv, to znamená opravdu takový ty velký masivní změny na těch mapách a to všechno působilo celkem fajn, celkem hezky a asi, asi to k tomu směřuje, protože informace o Toma Hendersona navíc ještě dneska trochu rozšířený, byť to už jsme nestihli zapracovat sem, tak opravdu naznačuju, že by to takhle skutečně mělo být. Navíc tomu v tom vnímání fanoušků, vnímání těch informací, tak trochu pomohla i skutečnost, že Tom Henderson se musel zbavit některých svých videí ze svého YouTubeového kanálu, dokonce přišel i o Twitterový účet. A to všechno působilo jako určitý potvrzení. A to, že EA se prostě nelíbilo, že Tom Henderson vynáší takovéhle informace, které asi můžou být pravdivé. No a teď na ně navazuje věc, která je oficiální, která přichází přímo od EA, a byť se nějak úplně příliš nezmiňuje ohledně těch věcí, které zmiňoval Tom Henderson, tak přináší zase nějaké možnosti, kam by se Battlefield mohl ubírat. Všechno vychází z dotazníku. Dotazník obdrželi hráči Battlefieldu, mluví o nich právě třeba Tom Henderson o těch dotaznících nebo o tom dotazníku, ale taky třeba ve svém videu YouTuber Losy. V tom dotazníku se Electronic Arts ptá na několik věcí, které by potenciálně tady mohly být určitým prvkem toho letošního Battlefieldu nebo Battlefieldu v nejbližší budoucnosti. První věc, to je free-to-play mod Battlefieldu. Zda by o něj hráči měli zájem. Není tam samozřejmě specifikováno, co tím přesně Electronic Arts myslí, ale můžeme si domyslet, už jsme dneska zmiňovali Warzone, co by masivní součást, free-to-play součást hry Call of Duty nebo série Call of Duty, já jsem nazval platformou de facto, jo, takhle bych řekl, že tím moderním speakem to asi naznačený může být a možná něco takového chce i Battlefield. Takže zda by o to měli hráči zájem. Dál zda by měli zájem o pravidelný update stávajících map. Nikoliv přidávání map úplně nových, to by, nebylo, to by nebyla žádná novinka, ale prostě postupnou nějakou úpravu. Jestli by měli taky zájem o Battle Pass, další tradiční věc, pojící se s multiplayerovými hrami hrama v poslední dobu, takže nepotřebuje vysvětlování. Zda by měli hráči zájem o systém guild nebo nějakých klanů, třeba až pro 100 hráčů, aby třeba právě i ty velký multiplayerový byty mohli de facto odstartovat sami hned uh, a všichni by se znali nebo potenciálně znali, jo, že by to bylo docela fajn. A pak zda by měli zájem o blueprinty zbraní, tedy ty kosmetický nebo kosmeticky vylepšený stávající zbraně, raditní, speciální, který pak si pomocí těch blueprintů odemykáš. který nemusíš ty sám skládat, ale je to nějaký preset, který ti Přesně. třeba stanoví samotný vývojáři jako nějakou vhodnou kombinaci. Přesně tak. Takže tenhle ten dotazník je skutečný, opravdu přišel, je přímo od EA, váže se k Battlefieldu, je tam několikrát zmíněno. A teď, co to znamená? Ano, na jedné straně to prostě může být jenom zjištění toho, co hráči chtějí, Opravdu, jakože že jej sonduje. Na druhé straně, právě Tom Henderson na svém Twitteru říká, že si nemyslí, že je to jenom nějaká sonda, co by potenciálně mohlo v Battlefieldu být. Mm -hmm. A on říká, tohle už jsou věci, které můžou být a myslí si, že už jsou do Battlefieldu 6 implementovaný. A že se Electronic Arts pouze ptá na ten zájem těch hráčů v souvislosti třeba s nějakou marketingovou kampaní. A sám Henderson říká, kdyby prostě zjistili, že hráči Battlefieldu nebo fanoušci Battlefieldu nemají rádi Battle Pass nebo nevyjádřili se, že by to úplně chtěli, takže by se třeba o něm nemluvilo v prvních videích, ale až s příchodem první sezóny jo, a takovéhle věci. Takže on říká, že to jsou prostě záležitosti, které už pravděpodobně teda jako budou, jsou a on je považuje, považuje za, za, skutečný. Jestli jo, nebo ne, no to už je prostě věc, kterou uh, se dozvíme, až bude Battlefield odhalovat. Ale navazuje na to ještě takový vtipný tweet, respektive dvojice tweetů, uh, protože zase v této době, kdy se spekuluje hodně, tak analytik Robert Seráno se rozhodl, že bude analyzovat hodně, že bude analyzovat Battlefield A na svém Twitteru uh, napsal pod hashtagem Battlefield 6 uh, několik bodů, který by jako měl Battlefield zahrnovat, ten novej. A je to v podstatě všechno, co jsem tady řekl. Moderní bojiště, velké bitvy, až 28 hráčů, free-to-play Battle Royale režim, měli by tam být vojáci, zbraně, úprava vozidel, taky poškození na nový úrovni, next level, skvělá grafika, Frostbite engine a měl by to být na podzim letošního roku. Jinými slovy schrnul všechno, co se buď ví oficiálně a nebo je spekulovaný, tak často, že stopovat považuje Přesně. za potvrzený. Dovolil, byl tak jako statečný, že, že analyzoval, že to vyjde na PC, PS5 a Xboxu Series. Ta uh. hra, a taky k tomu přidal obrázek logo Battlefieldu, černý logo Battlefieldu na bílém poli. No a jako lidi na to reagovali dost jako jo, jako fakt, opravdu, ale co je vtipný, odpověděla na to EA, sami, sami marketingoví nějaký pracovníci nebo, nebo komunitní manažeři na Twitteru a přidali vlastně tweet, který má podobnou strukturu uh -huh má hashtag špagety a je napsáno nudle, klouzavé, dobré s omáčkou, dobré s česnekovým pečivem. Jsou to špagety, mohou být využity také jako dekorace, jsou vždycky dostupné a také v nabídce co by těstoviny. Plus obrázek, loga, špagety s trademarkem, černý logo na bílém pozadí. Aha. No, mně to přijde jako docela druhý vtip. Že to... o tom samotný vývář asi občas myslí. Jakože asi to trefil hlavně s těma vojákama a s těma zbraněma. To tam bude v tom Battlefieldu. Jak už říkal Zdeněk v průběhu natáčení tohoto novinkového souhnu se objevily nějaký další nový spekulace o Toma Hendersona, který pochopitelně my schrneme na webu, takže není potřeba psát pod tohleto video, že už není aktuální, že je něco nového určitě. Přesně. To zahrnujeme zase do toho dalšího souhnu a já nám telegraficky můžu aspoň vypíchnout, hmm. že se omluví o tom, že by to měl být prostě Battlefield bez číslovky, že by měl nabídnout nějakou kooperativní kampaň s možností přecházet mezi různýma strama a pár dalších věcí, ale na ty určitě bude čas v dalším článku. Také jo, pojďme se podívat na další novinku a ta je teda taky pořádně zajímavá. Na Greenu bude horko, protože společnost Electronic Arts se překvapivě vrací ke golfu a ke své sérii PGA Tour, včetně týdletý značky, což je velmi zajímavý, protože na Greenu bude mít silného konkurenta. Jenom na začátek přepomenu, že série PGA Tour vycházela od roku 1990, takže je to skutečně velice Úspěšná značka na poli těch golfových her. Nový díl má poháně technologie Frostbite od Dice, taky, ten engine, já, já. který prostě mají i rádi a velmi, velmi často na něj sází, s tím, že půjde o první zpěvek do této série od roku 2015, kdy vyšla hra Rory, Rory McIlroy PGA Tour. Tehdy Rory McIlroy vystřídal tajgra vůdce, co by dlouholetou tvář PGA Tour golfu. Od EA bylo to v návaznosti na ty jeho osobní problémy, osobní hmm. potíže a mu i nějaký samozřejmě pokles výkonnosti a problémy v té kariéře. Na nový hře má pracovat studio Tiburon, to je floridský tým, který zároveň dělá série Madden NFL nebo NBA Live a právě v minulosti vytvořil i Rory McIlroy Golf, ale <laughs> i tvořil po mnoho let, ne po celou dobu pochopitelně, ale po mnoho let tu sérii, kterou zaštítil svým jménem právě Tiger Woods. EA Slibujou, že nový golf v jejich podání bude přístupný, nabídne dynamickou hratelnost a těšit se přirozeně můžeme na to, že se vydáme na nejrůznější známý hřiště, kde budeme potkávat známý golfisty a budeme hrát proti nim, nebo si samozřejmě zahrajeme za něj, za ty, za ty známý golfisty. EA říkají, že mají v týmu spoustu fanoušků golfu, takže se přirozeně cítí být těmi pravými, kteří mají s touhletou licencí a s tímhletím sportem pracovat. Dalších detailů o hře jako takový se máme dočkat v dalších týdnech mm -hmm. a datum oznámení slibují EA zveřejnit nebo komunikovat někdy v dalších měsících, což skoro jako by se zdálo, že se tady bavíme o letošním titulu, ale... Za normálních okolností by asi byla na místě určitá trpělivost. Nedávno jsme se tady bavili o návratu u univerzitního amerického fotbalu ano. a taky bylo patrné, že ano, i oznámili návrat, ale že na ten comeback v podobě hratelné verze budeme ještě nějakou dobu čekat, že to může trvat rok či dva. Tady ale vzhledem k tomu, že i mluví o nějakém datu vydání, je třeba možný, že se fakt mm -hmm. už letos dočkáme a že se na té hře nějakou dobu pracuje. Ten nejzajímavější důvod jsem ale naznačil už na začátku, protože i mají teďka velmi silného konkurenta. Není to Daleka poprvé, kdyby samozřejmě bylo víc uchazečů na poligolfových her, to, to odvětví bylo jednu dobu poměrně živý. V těch posledních letech ale se golfovým hrám tolik nedařilo až do situace, kdy se na trhu objevila série The Golf Club od vývojářů ze studia HB Studios. Ta byla posléze, tak, posléze taky zaštítěna licencí PGA Tour, což jim samozřejmě velmi prospělo. No a nakonec tyhle ty autory z HB Studios koupila společnost 2K, respektive 2K Sports, a je to jen pár týdnů, hmm. co 2K Sports oznámili, že chystají nový golf, který ponese právě název PGA Tour, ale navíc bude zaštítěný Tigerem Woodsem. takže tenhle ta dlouholetá tvář golfu od EA najednou bude prostě hrát přímo proti EA za tu k a myslím, že by to mohlo fanouškům golfu vlastně udělat docela radost, že budou mít na výběr a tahle ta konkurence vždycky prospívá tomu, aby obě ty potenciální značky či více, pokud se jich někde utkává, prostě měli impuls a jejich autoři vyvíjet se, co možná nejlépe. Mně hmm. se to líbí, myslím, že fanoušci golfu musí plesat radostí, protože najednou dva tituly a takhle ještě si do po takže z toho vždycky hráči těží. Pojďme dál, pojďme k Xboxu. Microsoft tu, uh, trochu jsem se zhrozil, když jsem se do této novinky pustil, protože mi dost připomíná uh, moji 20-minutovou uh, monologovou část z uh, posledního novinkového souhrnu, uh, vzhledem k tomu, že tam jsem mluvil o akci uh, Future Games Show. A teďka budu mluvit o akci uh, IDXbox Xbox Showcase, která proběhla na konci minulého týdne na Twitchi. Uh, nebudu tady ale rozebírat tak podrobně, uh, jenom uh, nějaký tady mám jako drobnosti k tomu a plus ještě věci, které se týkají Game Passu. Tak v první řadě celá ta akce trvala asi tři hodiny, takže tlumočitý tady to bylo ještě náročnější než dvouhodinová Future Games Show. Uh, na začátku padlo, že skrze ten program IDXbox, Xbox, který Microsoft podporuje nezávislý vývojáře, už dovolila, umožnila uh, nezávislým vývojářům vydělat, Tady se bavíme o vydělaných penězích 2 miliard, 2 miliard dolarů za celou dobu fungování, to znamená od roku 2013. Ale uh, pak došlo k takové jako korekci nebo upřesnění, že to není jenom přes ten ID Xbox, ale že to jsou všechny nezávislé hry, které vyšly v ekosystému Xboxu od toho roku 2013, tedy včetně nějakého Game Passu a včetně prostě dalších věcí. Takže uh, i tak je to ale rozhodně pěkná podpora ze strany Microsoftu a možnost, uh, jak tedy ty uh, hry uh, nechat ty výváře udělat, protože často ty peníze, které dostávají, jsou dost vysoký A navíc taky je nutný poznamenat, že ty hry většinou nevycházejí exkluzivně jenom na Xboxu, ale objevují se na Switch, na PlayStation, na PC logicky. Takže celkem bych ale řekl i tak dost dobrý. Celý ten stream se pak dost soustředil na ty hry jako takový. Bylo jich tam víc než 60. Vzhledem k tomu, jak to mělo stopáž, tak byl prostor na to, aby tam vývojáři mohli posedět s lidmi z Microsoftu. Bylo to všechno na dálku, samozřejmě, nebyla to žádná akce, kde by byli u sebe a povídat o těch hrách, prezentovat je, ukazovat je. Jsou to mnohdy velice malé záležitosti, ale tím pádem třeba i zajímavý ve smyslu toho, že si malí výváři dovolí spoustu, spoustu nějakých experimentů. Co se týče těch jako větší her nebo zajímavější her, řekněme, tak se mluvilo například o 12 Minutes od Luise Antonia, taková ta top-down adventurka od Anapurny, ta vydává s Daisy Ridley, Jamesem McAvoyem a Willemem Defoem, co by hercema, který dabujou ty tři postavy. A je to o tom, jak ten manželský pár nebo pár nějakých milenců v bytě napaden nějakým intruderem, nějakým, nějakým výtržníkem, který ho hraje právě Willem Defoe. Co je zajímavé, tak vedle toho, že ta hra teda míří na Xbox, předchozí i aktuální generace a Windows, tak uh, má výjít podle toho nového článku a podle toho uh, showcaseu uh, již velice brzy. Uh, ona nemá ještě pevný datum vydání, mm -hmm. ale tam very soon, není nějaký jako coming soon, very soon, tak uh, uvidíme, na to bude hodně brzo. Další hra, která mě zaujala, Death's Door od uh, Acid Nerve, uh, vydávají Devolver, je taková fantasy, akční adventura, uh, kde hlavní roli hrajou vrány, uh, je to, uh, jsou, oni jsou poslové smrti, ty vrány, což asi se jako sedí a vy, co by hlavní hrdina vrána, se vydáváte do nějakého místa, kde už dlouho nikdo neumřel, a to je jako divný. Jo? Takže je potřeba, byla je jako potřeba udělat pořádek. Ta hra má být letos na Xboxu na PC, pak se mluvilo třeba o Among Us, té konzolové verzi. Tady v tomhle případě samozřejmě konzolový Xboxový Xboxové verzi, ale ta hra bude vycházet i na PlayStationu. Pak co mě asi zaujalo, tak jako poslední z těch her, který jsme tam rozebírali, když říkám, bylo jich 60, jsem ten záznam, tak je novinka, úplná novinka, která se jmenuje Subpod, nějaký hrnec s polívkou od vývářů z Chicken Club, ale psáno Chicon, Club. jsou to azijský vývojáři, je to hra o vaření, ale na rozdíl třeba od Overcooked nebo nějakých takových jako srandovních her, ona tady ta hra je realistická. Máš prostě 3D modely toho jídla, můžeš je kombinovat asi do stovky pokrmů podle nějaký, kni podle nějaký kuchařky, hra míří na PC i na Xbox. A vypadá to fakt hezky, podle toho traileru, myslím, že lidi, kteří rádi vařej, tak takový jako souboj třeba s vepřovým bůčkem, který jako nechce být vařený a, a, hrozně tam tak jako mele. Vepřový bůček zní jako boss fight jako boss fight skoro. Vypadá to hezky. Myslím, že pokud máte rádi takový, takovýhle hry, kde musíte někomu něco vařit, tak je to super. No, ale... Mohu pokračovat dlouho, takže teď to budu uh, smrskávat jenom do takového jako light motivu, celý ty ukázky, a to je to, že Xbox připomněl, že v rámci toho programu ID Xbox, kromě toho, že tam nechává, uh, vycházet ty hry a podporuje ty vývojáře, tak uh, řadu z těch her vydává i na Game Passu, zase uh, promuje si Game Pass uh, a vydává je v den uvedení nebo v den plánovaného uvedení těch her, tak jak to výváři plánovali nebo chystali. Uh, u některých uh, jsme to už věděli, uh, ale většina uh, z těch uh, her, které tam zazněly, byly úplně nový. Uh, tak já mám tady vlastně celý seznam. Uh, začínám podle abecedy, když pak tam trošku jsem tam jako skočil. Art of Rally, uh, myslím, že hra, o které jsme tady jako mluvili Jasně. od uh, vývářů z Fun Selector Labs, uh, je to taková uh, komiksově laděná nebo jako velice stylizovaná uh, top-down uh, záležitost, kde ale máte možnost si v rámci Rally projet opravdu ty legendární vozy z 60. Skupina B, ale i novější auta tam jsou, tak uh, ta bude na Game Passu dostupná navíc přes Game Pass i na cloudu, uh, v X Cloudu, takže uh, tam vyjde. Uh, Astria Ascending od Artisan Studios, japonský tahový RPGčko, taky moc pěkný, stylizovaný na konzolích a v rámci cloudu, taky dostupná teda na Game Passu, bohužel ne na PC, ještě v letošním roce. Další hra Backbone od vývářů z Egnat vydává Rofury, Fury, noir detektivní adventura, vyšetřovatelem je Mýval v tomto případě, v dystopickém venku, proč by ne, že to je úplně normální, cloud a konzole. Boyfriend Dungeon od Kid Fox Games, taky myslím hra, která už byla probíhá u nás na Vortexu, pokud ne, tak jsme ji minimálně viděli v nějaký, v nějaký, akci od Microsoftu, dungeon crawler, dungeon crawler kombinovaný s randěním, tak možná super seducer akorát v dungeonu, na konzolích na PC, Craftopia od Pocket Pair, je to taková multiplayerová survival z Japonska, lovíš, farmaříš, buduješ, trochu bojuješ na konzolích na PC, Dead Static Drive, to je taky velice stylizovaná top-down záležitost, takový routry po Americe, zdevastovaný, Uh, myslím, že jsme ji pojmenovali jako Grand Theft Tool uh, mm -hmm. takový spojení GTA právě toho Lovecrafta uh, taky na konzolích na PC vyjde Hello Neighbor 2 Sable, taky Stalker o kterým se to už ví nějakou dobu a pak Edge of Eternity, Library of Ruin, uh, Moonglow Bay, Narita Boy, no prostě je to hrozně moc. A je to super, mně to přijde jako fajn i poukázání na to, že Game Pass nejsou jenom třiáčkové hry od Bethesdy, kterou jsme si teďka koupili tady, ale že to jsou i tyhle nezávislé věci, ve kterých uh, se dá najít spoustu klenotů to nutně nemusí být ani ten Stalker, opravdu to můžou i ty menší hry, který fakt má Souhlas. nějaký nápad. Tak pojďme na další novinku a v ní si užijeme trochu biznisu, protože společnost Nordisk Games kupuje, respektive investuje do vývojářů ze studia Supermassive Games. Nordisk Games je dánská společnost a koupila třetinu ve studiu Supermassive Games a hned na začátku musím zdůraznit, že Nordisk Games nejsou THQ Nordic Kdyžko. a nemají z THQ Nordic nic společného, ani nejsou v součástí skupiny Embracer Group škoda. a na tomu, že se bavíme o nějakém obchodu. Ano, investice dělá i někdo jiný než THQ a Embracer. Ale ani Nordisk není žádný drobek. Zcela nebo částečně vlastní herní společnosti jako Avalanche Studios Group, Mercury Steam, Flashbulb Games, Kogama, Nitro Games Multiverse, Raw Fury, tebou uzmejování, což je v podstatě indie vydavatel, Retomoto a Star Stable Entertainment. Takže ta jejich divize se taky poměrně rozšiřuje i vzhledem k tomu, že oni nefušují do toho herního biznisu příliš dlouho. Britský studio Supermassive Games sídlí v Guilfordu, vzniklo v roce 2008 a na kontě má přirozeně hry jako Until Dawn, Hidden Agenda, The Impatient a momentálně pracuje na hororové sérii Dark Pictures Anthology. Po investici Nordisk získá 30,7 toho podílu mm. ve studiu. Firma momentálně, myšleno teďka Supermassive zaměstnává přes 200 lidí a tenhle tým se přirozeně pišní řadou ocenění, zejména cenou BAFTA, kterou dostali za Antil Dawn. Nordisk Games padají pod společnost Nordisk Film. Tady se vracím právě k tomu, že oni do těch her nefušují příliš dlouho, ačkoliv jsou velmi aktivní. Společnost Nordisk Film byla založena už v roce 1906. To mě velmi Co překvapilo. Je to čtvrtý. Nejstarší filmový studio na světě, navíc stále aktivní. Dřív byly založeny jenom firmy Gaumont, Paté a italský Titanus. A celý Nordisk film navíc padá pod gigant Egmont, který velmi pravděpodobně budete znát i vy, protože působil a myslím, že dokonce i nadále působí tady u nás v Česku. Supermassive budou už devátým týmem, do nějž Nordisk investoval, ale vůbec prvním ve Velké Británii. Jak už bývá v těchto případech tradiční, tak obě strany si tu uzavřenou dohodu náležitě pochvalujou, údajně obě strany sdílejí stejnou vášeň pro stejné projekty a měli si padnout zástupci firem do oka hned na první zkoušce, že měli jako být naladěný na stejnou vlnu Supermassive hledali partnera a na druhou stranu zástupci Nordisku říkají, že ještě, nebo ne vždycky, máš takovou kliku, abys narazil hmm. na někoho, kdo je takhle jako otevřený nějaký spolupráci a právě té investici. Smysl pochopitelně dává i to, že Supermassive Games fušují do interaktivních filmů a že toho partnera našli právě ve společnosti, která má svý vlastní filmové kořeny. Podobně aktivní je na tomto poli a na poli videoher I jiná původně filmová společnost a sice Anapurna Pictures, respektive její divize na interaktiv, Interactive, o který se tady stále častěji bavíme, Ajo. co by právě nositele um, nějaký si myšlenky posunout hry blíž tomu umění, uh, do her prostě zapojovat osobnosti filmového průmyslu a pokud se nemýlím, tak a na Interactive vydává právě tebe změněvené 12 Ano, kvál přesně tak. Přesný. Ale mnoho, mnoho dalších her, oni působí v tom videoherním světě, já mám pocit poslední čtyři, možná maximálně pět let, možná ani to ne, ale za tu dobu už si vybudovali hmm. velký renomé, spoustu her už do světa poslali Sůl a řadu velmi zajímavých potenciálních chystají. Hmm. Tak pojďme dál, zůstaneme ještě v tom prostředí nějakých korporátních zpráv, řekněme, protože agentura NHK, což je teda německá, pardon, japonská agentura, tak informuje o tom, že zaměstnanci společnosti Sony si přijdou na fakt zajímavý prémie. Čeká je údajně bonus ve výši sedmi měsíčního platu, což je 58% platu ročního, a přitom odbory podle té zprávy NHK požadovali bonus v vozovkách jenom ve výši 6,9 měsíčního platu, ale Sony netradičně jako nejenom vyhověla těm odborům, ale ještě jako navýšila to jejich očekání, zaokrouhlila to na těch, na těch sedm měsíců. A to všechno vychází z toho, že ačkoliv se ještě teprve blíží konec toho finančního období 2020, Sony to má trochu jinak, nějaké společnosti to mají posunutý a mají ten rok označený tím rokem, ve kterém to končí, ale Sony to má tím, ve kterým strávili tu převážnou část, tak až 31. března skončí a pak vydají tu finanční zprávu, tak se očekává, že zisky, a teď se nebavíme o příjmech, bavíme se o ziscích, za ten loňský rok budou 10 miliard dolarů a právě proto si může oddajně Sony tedy dovolit takhle rozazovat. Ale má to pár háčků a je nutný to zasadit do kontextu. Ono, uh, uvíz PlayStation 5 je samozřejmě super a dává ti to, co by společnosti, nebo v případě společnosti Sony, určitě spoustu možností, jak třeba ty svoje zaměstnance odměnit za to, že se ta společnost dostala k nějakému takovému milníku. Z druhé strany můžeme říct, že prostě těch konzolí nebylo třeba prodáno tolik kvůli všem těm problémům. Takže to je jako hezký, ale já, když jsem se do té zprávy začal tak jako nořit a viděl jsem, jaká reakce na to přicházela, zejména z Ameriky, uh, kde, no, ale ono asi by to bylo i u nás, z České republiky, ale samé Ameriky, kde prostě ty bonusy jsou většinou jako za ten výkon že jo, daný k tomu platu a jako dostat třeba i u nás v České republice na konci roku jako plat navíc, to je, to je hodně. Že? Takže informace o měsíčním uh, platu navíc se prostě zdála být jako fakt úplně astronomická. Lidi v první řadě tomu nevěřili a v druhé řadě hnedka začali psát, že by chtěli pracovat v Sony a uh, jak je to super. Tak já jsem to jako různě procházel na Redditu, na že Přiznám se, že nejsem úplně odborníkem na to, jak to v Japonsku chodí ve smyslu nějakých uh, prémí a bonusů, ale prostě mi to zajímalo. A došel jsem uh, k informacím přímo od lidí, kteří třeba v Japonsku pracují nebo ten japonský trh nějakým způsobem sledují a vědí, jak to funguje. A je nutný říct, že v Japonsku ty bonusy nejsou úplně neobvyklí a že je ty společnosti v Japonsku těm svým zaměstnancům udělují. Většinou dvakrát ročně, nebo ten bonus rozdělený na dvě platby, jednu v červnu a druhou v prosinci. Ale co už je trochu jiný oproti této situaci, že to většinou bývají bonusy, které se rovnají cca dvou až třem měsícům platu, nebo tři měsíčům platu. A těch sedm je prostě pořád hodně. Takže určitě ta zpráva je jako svým charakterem zajímavá i pro Japonce. Ale když jsem se do toho nořil dál, tak vycházím teď v tuhle chvíli z Reset éry kde jeden z těch uživatelů, který sám sebe tituluje jako člověk, který v Japonsku pracuje a ví, jak to v úvozovkách chodí, tak říká, že ta zpráva není úplně doplněná těma důležitýma informacemi a to, že uh, jednak, to už jsem tady říkal, si to zařídili odbory, to je jasný. Ale když se zařídili odbory v Japonsku, tak se to týká většinou jenom lidí, kteří jsou v těch japonských odborech, a to jsou uh, takřka výhradně pouze zaměstnanci v japonských pobočkách sony nebo v japonských působištích sony. A taky ne všichni jsou v těch odborech. A on říká, že z toho celkového počtu asi 112 tisíc zaměstnanců Sony po celém světě se to vlastně týká jenom asi 3 tisíc lidí, kteří v Japonsku uh, mají tedy jako právo ty bonusy dostat. Protože uh, pak to ještě musí být lidi, kteří pracují na full time a tu informaci nebo jakoby tu garanci nějakého toho bonusu mají zanesenou ve smlouvě pracovní. Jo? Takže uh, nemůžeme úplně říct, že to jako plošně dali všem 112 tisícům svým zaměstnancům, protože to by jako asi přišla Sony na buben a ačkoliv je to pořád zajímavá zpráva a určitě super bonus, tak prostě týká se omezený skupiny lidí a zas tak fantastický to jakoby teda není. Tak se pojďme podívat na další novinku a v ní si trochu zaskáčeme s Crashem Bandicootem. Podíváme se na release PC hry nebo PC verze hry Crash Bandicoot 4 It's About Time. Tatle hra sice nemá Žádnou formu online multiplayeru na PC, ale vyžaduje permanentní připojení k internetu. A to lidi nejdřív pořádně namíchlo a následně to taky se ukázalo být zdrojem jistých problémů. Já jenom na začátek připomenu, že za touto hrou stojí přirozeně studio toys for bob a vznikla v produkci Activisionu. Activision je majitelem značky těch práv a vydavatelem těch hry. A na PC byl titul k dispozici v pátek. V pátek vyšel po těch konzolových verzích a je důležitý hned na začátku zdůraznit, že vychází exkluzivně jen na Blizzard Shopu, na Battle.netu chcete, kde je, chcete kde je k dispozici za 40 eur. Ale okamžitě, jakmile se ta hra začala prodávat, tak hráče zaskočilo, že Crash 4 vyžaduje neustálý připojení k internetu. To sice není na Battle.netu nic neobvyklého, ale v kontextu této hry to zákazníkům prostě a jednoduše přijde zvláštní, protože Crash nabízí jenom single hmm. a ano, multiplayer, ale výhradně lokální, lokální verzi. A přirozeně součástí toho problému je i skutečnost, že že Crash Bandicoot 4 nekoupíte v PC -čkové verzi jinde. Nemáte možnost výběru, to se pojistou exkluzivitou, takže nemůžete se obrátit na jiný shop, který by třeba na té Always Online podpoře netrval. Dá je na snadě, že na tom připojení vydavatel trvá kvůli ochraně, že je to součást DRM řešení a protipirátské ochrany. Nakonec se to ale obrátilo, bohužel, proti těm, kteří by, jako, by neměli být na něčem takovým bytým a to platícím zákazníkům. Hráči měli opakovaně problémy s připojením do hry. A a s odhlašováním. A ve chvíli, kdy se něco stalo se serverama nebo s tvým vlastním připojením, tak se hra odhlásí a automaticky se zavírá a v důsledku toho hráči si stěžovali velmi hlasitě na diskuzních fórech, ale i na sociálních sítích, že přišli o část svého postupu nenávratně, což je v kombinaci s tím, o jakých hře se bavíme, velký problém, protože jasně, hry dneska myslí na ukládání velmi často za nás, nabízí nejrůznější checkpointy a tak dál, ale Crash má být v první řadě hardcore plošinovka, která obsahuje spoustu hardcore pasáží, výzev a nebo přímo levelů, který fungují jako time trial nebo jako forma challenge, ve který máš challenge sám sebe a ta hra tě se záměrně snaží postavit pro třeba nějaký obří neřešitelný zdánlivě úkol, což naštve pochopitelně o to víc, pokud vinou nějaké technické chyby, si v rámci úspěšného běhu z té akce vyhozený. Některý rozlícený komentáře na například vždycky Eurogamer, my na ně odkazujeme třeba v článku na webu, ale zajímavé je, že to teda vyústilo v bizarní situaci, kdy Blizzardu v jednu chvíli spadly servery. A kvůli spadlým servlům Blizzardu nebylo možné hrát hru, která nemá žádnou online funkci, žádnou Tlažíte, online podporu. No a třešinkou na dortu, tohoto, nebo na nějakém tom zkaženém dortu, <laughs> pak byla skutečnost, že protipirátská ochrana přitom padla téměř okamžitě, což jenom přesypalo sůl do rán těm platícím zákazníkům hmm. s tím, že piráti mají vlastně víc komfortu než oni, protože Crack byl k dispozici už den po vydání. Což je neuvěřitelná rychlost a stejně ani tato funkcionalita tu hru neochránila. No a není bez zajímavosti, že přitom chystaný Diablo 2 Resurrected podle vývojářů půjde hrát offline. To je Takže to nevypadá, že by v tom v těch pravidlech zůstávali úplně 100% konzistentní a logicky hmm. si všichni teda teďka kladou otázku, proč u Diabla to šlo nebo má jít půjde, a u kreše nikoli. Activision zatím na tuto kritiku nijak nereagoval. Není jasný, jestli umožní s ohledem na už existující nelegální verzi lidem legálně nebo, nebo hrát tu offline tu legální verzi, ale myslím, že by to bylo víc než vhodné. No a aby jsme nekončili v tak negativním duchu, tak jenom připomenu, naopak jeden úspěch Activision protože Crash dorazil na mobily, na iOS a Android a zaznamenal tam skvělý start. Bavíme se tady o hře Crash Bandicoot On The Run, což je titul od studia King. Je to v podstatě takový jako free-to-play runner, prostě běhačka Temple Run, připomínající pochopitelně další klon tohoto populárního žánru. A za první den si tenhle ten počin připsal přes 8 milionů stažení. A abyste k tomu měli nějaký kontext, tak jenom doplním, že to je ještě rychlejší nástup, než měl jiný úspěšný titul od Activisionu Candy Crush Friends Saga, ale druhé straně je to méně, než mělo třeba Call of Duty Mobile, co by takový mobilní hegemon nebo jeden z těch hegemonů, ten zaznamenal za první den přes 18 milionů stažení. Přesto myslím pro Kreše velký úspěch. A navíc se říká, že ta hra vlastně jako je docela dobrá, takže já jsem uvažoval o tom, že se na ní budu muset podívat. Že jasně je to free to play a tak dále, to se pouze se nějaký negativa a že to proj nemá být vůbec zlý. Tak uvidíme. Moje poslední zpráva se týká nový v VR střílečky, která se jmenuje Whale. Je to střílečka od studia Xlab, což je studio, který se nezabývá výhradně vývojem her, ale takovýma jako VR záležitostma, VR zážitkama, tak technologická firma. Ta hra, jak jsem říkal, v úvozovkách není úplně nová, protože de facto oznámená byla už někdy před půl rokem a pracuje se na ní už přes rok a půl, a což teda výváři přiznali a nějak to neskrývali, ale teď se o ní mluví proto, protože se blíží nebo už je k dispozici uzavřený alfa test, takže proto vyšla tisková zpráva, proto se o ní. A vlastně jsem se o ní dozvěděl. Zaujala mě proto, protože na první pohled z těch obrázků a z nějakého vágního popisu působí jako Counter-Strike ve VR, dost zjednodušeně řečeno a dostaneme se pak k těm rozdílům. Protože na těch obrázcích, bohužel ty videa, které k tomu jsou, tak nejsou úplně jako reprezentativní, ty obrázky víc, tak vidíš poměrně, řekněme, strohý nějaký úrovně, v nichž se pohybuje, uh, pohybují dva týmy po pěti hráčích, uh, musí uplatňovat samozřejmě takovou tu jako týmovou spolupráci, komunikaci, mají spoustu zbraní a potřebují se v rámci nějakých kol, který před sebou mají, zlikvidovat a pak zase uh, si vyměnějí ty strany a zase hrajou dál. Takže opravdu to působí jako Counter-Strike. To příběhový pozadí je trochu jinak, malinko futurističtější, žádný policajti nebo zásahové jednotky proti teroristům, ale v tomto případě to jsou uh, kolonisté, uh, kteří obývají uh, na oběžní dráze země pohybující se takový jako kolonie, takový jako lodě. A pak příslušníci společnosti nebo korporace Reap, který na té zdecimované planetě, kvůli který ty kolonisté odešli pryč a kolonizovali tedy ty na oběžní dráze pohybující se, pohybující se nějaký objekty, tak oni opustili a ten Reap tam zůstal a všechno, co tam zůstalo po těch lidech, po nás, tak se jako přivlastnili. Všechno. A tím myslím jako domy, památky, prostě všechno. No a ty lidi, kteří jsou na té oběžné dráze, tak jim to jako přišlo líto a teď se jako vydávají dolů na ten povrch té zdecimované planety. To pozadí, proč ta planeta je zdecimovaná, neznáme. A chtějí si některý z těch věcí asi vzít zpátky a jako zachovat si tu vzpomínku na tu, na tu, na tu lidskou nějakou populaci tady. No ale to se Rajabu nelíbí, protože prostě byste tady opustili, tak je to teďka naše, bojují proti sobě a to i ve chvílích, kdy ty kolonisti si to chtějí třeba jenom jako nějakým skenerem digitalizovat, jenom mm -hmm. to ani nechtějí jako vzít, ale přesto bojují. A to je ten důvod, proč spolu bojují. Uh, ta samotná hratelnost, uh, jak už jsem tady i naznačoval, uplatňuje taktický přístup, uh, budete mít dispozici spoustu propracovaných zbraní, ta nutnost spolupráce, to už jsem tady zmínil, uh, ve hře funguje nebo bude fungovat in-game hlasová komunikace, uh, tělo vašeho uh, hrdiny nebo vaší postavy v tom vr je plně na animovaný, počítá se s ní, nejenom a nějaká hlava, ale opravdu i jako vaše tělo, takže by měly fungovat takové ty věci, jako že se za nějakou překážku, vykoukneš, střílíš někde prostě přes nějakou překážku mm -hmm. a podobně, jak to asi známe z jiných stříleček, ale co mě zaujalo, tak Veil vale má mít plně funkční onlineový matchmaking systém, založený na nějakým Elo systému, vyhodnocující tedy to, kolik zápasů si vyhrál, jak se ti daří, jak seš dobrý. Prostě opravdu takový ten matchmaking, který ti srovná to, že by si měl hrát s těma při, přibližně stejně silnýma protivníkama, Jasně. což je možná v porovnání s jinými vr střílečkama, i třeba, který vznikají nezávisle, co by ještě při, příbuznější klony toho Counter Striku, dost netradiční. Většinou ten multiplayer je takový dost jako nestálý a ten tam třeba nefunguje. Takže Wejl vale se tímhle s tím píšním a měl by to mít. Uh, bohužel ale chybí jedna důležitá složka, pokud to chcete porovnávat s Counter Strike, a to je ekonomika. Uh, v Counter-Strike hraje obrovskou roli nakupování zbraní na začátku toho kola, nebo těch kol uh, určuje to, jakým způsobem ty kola probíhají, jak hraješ a tak dále. A to tady prostě není. Nebo zdá se, že to tam není minimálně z nějakých uh, dotazů a odpovědí vývojářů, který na stránce na Steamu padali, tak uh, se opravdu nezdá, že by to teď ta hra měla, nebo to, to můžou mm -hmm. úplně zcela vyloučit, ale nezdá se, že by ani jako. Přemýšlím nad tím, že tam implementují. Na druhou stranu, jak už jsem říkal, probíhá uzavřená alfa verze, do ní se lze hlásit pomocí týmové stránky té tý hry Whale, kde je zase takový ten klasický tlačítko zapojit se. A umím si představit, že těch hráčů asi nebude tolik, protože musíš mít VR a prostě ten půl potenciálních zákazníků nebo fanoušků je relativně třeba malej, takže se do toho můžete i dostat a zkusit se zahrát. Na YouTube jsou nějaký už i záběry, přímo z toho hraní, grafika nepůsobí úplně dobře, ale myslím si, že právě tím matchmakingem by to mohlo teoreticky konkurovat nějakým jiným střílečkám, který jsme mi tady zmiňovali v minulosti. Uh, I ty si hrál, že jo, ten, uh, a teď já si nepamatuju ty názvy. Bravo tým, bravo, fire Team, ne, ne, byl v, prostě pro PlayStation v VR. Takovýho, no, ale ten jsme tady netestovali, jsme tady neměli, my jsme ten... to multiplayerovou, taktickou, no. Já jsem se to nepoznamenal, to si, to si v, tom článku, naspomeru. v tom článku je zmíněná. Fire Team Bravo, nebo? Možná, Fire Team zní jako docela, že by to mohlo být. Byly tam nějaký takový, <laughs> A Názvy. Určitě, určitě to samozřejmě tím zpracováním nepřekoná tu asi zatím nepokořitelnou vr -kovou metu na poli akčních her, byť teda v tomhle případě singleplayerových, a to je Half-Life Alex, to je prostě úplně jiná liga. No tak pojďme na poslední novinku tohoto toho souhrnu. Tentokrát to není žádný zvířátko, budeme se bavit trošku o biznisu, ale z osobní roviny budeme se bavit o dvou významných osobnostech herního vývoje, který opouští svý dosavadní působiště. Naštěstí dobrovolně nemělo by se jednat o žádný padáky. Tím prvním je Darby McDavid, scénarista, ale taky narrative director, veterán série Assassin's Creed. Záměrně jsem tady zdůraznil, že to není jenom nějaký scénarista, je to člověk, který se sákou Assassin's Creed strávil spoustu stůlet let a podílel se na ní nejen sobě, přímo scénárista doslova, ale i někdo, kdo navrhuje tu celkovou linku, doplňuje ten lore, ale řídí, tak říkají, s takovou tu příběhovou část toho vývoje. Odchází z Ubisoftu, ve studiu Ubisoft Montreal strávil víc než 10 let a podílel se významně na hrách ze série Assassin's Creed, jako byly Revelations, Black Flag, Unity, Origins, Valhalla naposledy, ale i těch side projektech, což znamená i třeba krátký animovaný filmy, doplňování té databáze, hledání, nacházení, vytváření těch spojek mezi těma jednotlivými dílama, tak aby ten lore byl pokud možno co nejšťavnatější. Fanoušci velmi oceňovali jeho aktivitu a úsilí právě v tom smyslu zodpovědět jejich otázky a zaplnit nejrůznější prázdné místa na mapě, tak jak to bývá, když stavíš nějaký takovýhle velký vesmír, kdy krmíš tu komunitu těma informacemi, ale ona zároveň podobně jako ve státech nebo chyby, ve yes. vězných válkách přesně vyhledává ty chyby, nachází nějaký rozpory a chce odpovědi a chce slyšet víc a víc. Neřekl zatím bohužel kam jde, ale poděkoval upřímně fanouškům za přízeň, ale i svým kolegům a nic nenasvědčuje tomu, že by odcházel ve zlý vůli nebo něco takového. Na oplátku i jemu zástupci Ubisoftu velmi děkuju, Oficiální účet Ubisoftu, účet na sociálních sítích série Assassin's Creed, ale i některý jeho jednotliví kolegové, vidíš, k sobě měli skutečně velmi blízko. Jedná se už o druhý významný odchod scénáristy, co se týče série Assassin's Creed. Před časem to byl Cory May, lead writer a narrative designer, který který stál za tou sérií taky dlouhý léta už u toho původního, u toho původního dílu nebo u té původní hry a následujících pokračování odešlo v roce 2015. Druhý odchod, ten se pak týká společnosti Electronic Arts, respektive studia BioWare a ještě konkrétně i hry Anthem, protože odchází její direktor Jonathan Warner, který na Twitteru prozradil, že jde dělat nějaký nový, cituju, nový věci. Nový věci. Neupřesnil to. I on strávil přibližně podobnou dobu, skoro 10 let ve studiu BioWare. I on přeje svým kolegům všechno nejlepší a věří, že ty značky, které za sebou zanechává, jsou v těch nejlepších rukou. Kromě entemu se podílel třeba na Mass Effectu Andromeda, anebo té nový, vylepšený Mass Effectí trilogii, mm. která teďka míří pochopitelně taky na systémy aktuální. A v této souvislosti bych vlastně úplným závěrem mohl doplnit, že BioWare v těch posledních měsících taky už pár odchodů Tihlo, myslím, tím mezi ty nejcitelnější patří určitě odchod Caseyho a anebo Marka Dara. Hmm. Tak jo, tak jsme na konci, uh, ačkoliv jsme tady končili odchodama, tak zase to z druhé strany možný chápat jako uh, začátek něčeho nového. No jasně, jo, každý no mě. zavřený dveře znamená jediný a... otevřený dveře. Přesně tak, můj kolego z zhoň, uh, zhoň, zhoň, zhoň Hoň. filozofie, ano, děkuji. Uh, už toho radši necháme. Uh, mějte se hezky, užijte si nový týden, mrkněte se na a chodte na web uh, spoustu věcí i tam. Nee, das heißt, okay. ahoi. Ciao.